Ahoj, my jsme Kuba, Anet a Nim a fulltime žijeme a cestujeme v naší po domácku přestavený dodávce. V dnešním videu ještě zůstaneme na Isle of Skye. Vyšlápneme si asi nejznámější hike tady na ostrově, potom už se přemístíme na pláž, kde budeme hledat dinosauří stopy. Na závěr se nalodíme na loď a vypravíme se na pozorování delfínů. No a budeme mít štěstí. Tak pokud tě zajímá, jak to dneska celý dopadne, tak sleduj až do konce. Vyrážíme. Still minding my own business, never knew that life had just begun. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face, never will I be the same again. Vítejte u nového videa, druhý video z Isle of Skye a taky poslední, protože ho budeme opouštět. Ale máme tady ještě důležité věci, bohužel se nám změnilo počasí a včera začalo hodně foukat a prší. Ale i tak jsme si řekli, že půjdeme tady na ten nejvíc známý hike, jmenuje se The Old Man Store. Nechávám ho tady, určitě ho znáte, krásný výhled a my na něho vlastně koukáme přímo tady takhle z okýnka auta. Tam úplně vzadu, ale je v mracích, takže nevíme, jestli budeme mít to štěstí a uvidíme ho nebo ne. Anec ještě čistí zuby, protože to ráno nestíhá. To nestihla, protože jsme šli na 5 minut na procházku. No tady jsme na takovém odpočívadle a tady vůbec není kam jít na procházku prostě, tady je to fakt jako jenom to odpočívadlo. Takže Nimo už šel tak na 5 minut a už je z toho zase nervózní. Nim? Nimítko? Kam koukáš? Nezdar, ano. No a uděláme to tady tak, že necháme auto tady na odpočívadle a půjdeme odsud pěšky, protože tady všude na tom Isle of Skye se ty parkování musí platit, je to většinou kolem 5 liber na 6 hodin. Není to jako moc, ale prostě platíme tady každý den za něco. Včera jsme byli nakoupit a platili jsme úplně jako nesmyslný částky úplně prostě za běžný potraviny. Kolik stálo to hrozno? To jsme nekoupili, protože hrozno mají normálně zelený prostě kuličky, klasický jako balení. V Lidlu? Za... No jako v Lidlu. No v Lidlu normálně, ne? No v Lidlu ho mají za necelých 50 korun, tady ho mají za 120 korun, jo? Takže šílený. Yes, takže jsme... To jsme nekoupili. To jsme nekoupili a z toho důvodu prostě... Jenom to nejnutnější, no. Fakt je to jako tady víc jak prostě double dražší, jako. Jo, hodně drahý. A vlastně úplně nesmyslně, protože tady jsou normální cesty, nákladáky se sem taky dostanou, nějaký menší dodávky, takže vlastně vůbec nechápem, proč by to tady mělo být jako o polovinu prostě ještě dražší než normálně. I vlastně pro ty Angličany je to dražší, tady porovnáváme ceny anglický, ne jako by s českýma vůbec, jo, a prostě, nevím. Je to hodně, no. Je to hodně, takže drahý, jako. Z toho důvodu prostě Isle of Skye teďka opouštíme. Snad nám nesprchne, oblíkat a vyrážíme. There are a lot of voices drowning in the sea. There's too many voices talking back at me. There are a lot of choices waiting to be made. Too many choices making me afraid. Dreams are not the same for me. Standing by the shore while you're on the open sea. Jsme zpátky z hajku. Bylo to krásný, náročný, ale strašně lidí. Jako masakr, úplně průvody. A teďka se udělalo hezky, takže to je taky fajn. No to, že mělo být celý den hnusně, tak. Tak je to fajn. Asi vám nic neřekneme, jinak je to fajn. Včera taky, dneska taky. Teďka oběd a potom dinosauří stopy. A Nimřád dělá jak blázen. Spadla do nějakého rybníka, ona nemá ráda vodu, nebo se jí bojí, ne, takže. Je celá mokrá. Takže celá mokrá, bože. Budeme spát.
Ahoj, malé reklamní okénko. Pokud hledáte pojištění a povinné ručení pro váš karavan, tak už nemusíte. Máme pro vás OneSafe. OneSafe nabízí komplexní pojištění a povinné ručení pro váš karavan. A proč právě OneSafe? Těch důvodů je hned několik. OneSafe nabízí krátkodobé i dlouhodobé pojištění a hlavně pojištění se vztahuje na celý karavan, včetně vestavby, ale i markýzy anebo třeba soláru. Dále je v pojištění zahrnuto poškození zaparkovaného auta zvířetem, když vám nějaké zvířátko překouše kabely. Asistence OneSafe Premium nabízí zdarma odtah do Česka bez limitu kilometrů a poradí si se 7,5 tunovým obytňákem. Ve OneSafe karavanům zkrátka rozumí a to je vlastně celý ten důvod a jako bonus si můžete sjednat cestovní pojištění. Všechno lze vyřídit online z pohodlí domova. Pokud byste chtěli vědět víc, necháváme vám dole odkaz v popisku. OneSafe moc děkujeme, že jedete s náma a pokračujeme ve videu. Jsme nezaparkovali asi úplně nejlíp. Tam totiž je ten krásný výhled a jezdí sem davy zájezdů turistických autobusů prostě a všichni se tady fotí. Masakr. Předposlední zastávka na Isle of Skye je tady tahle pláž a když je teďka právě nízký příliv, odliv se tomu říká, když je odliv, low tide, tak low tide, když je odliv, tak se tady dají vidět dinosauří stopy a to je důvod, proč tady tohle parkoviště je kompletně full, protože všichni tady chodí a hledají stopy dinosaura. No a my jedeme hledat s nima, tak snad nějaký najdem. Let's go. A třeba i toho dinosaura. Třeba i toho dinosaura. Hledáme stopy dinosaurů, ale jsou poměrně těžký najít. Mělo by jich tady být 17, ale většinou jsou prostě pokrytý nějakou řasou nebo pískem. Na začátku jsme jednu viděli, tam je nejvíc lidí a hledáme ty další, tak uvidíme, jestli budeme mít štěstí nebo ne. A člověk se může jít jenom, když je prostě odliv, protože jinak má smůlu. Tady tohle je celý zaplavený. Jedna hezky vidět, tady takhle krásná stopa. Kam šel dál? Jdeme ven, Nino. Nino, jdeme ven. Jo, jdeme ven. Tak jo. Dobré odpoledne a my jsme se přemístili do hlavního města Isle of Skye a to je Portree. A čeká nás tady to velké dobrodružství snad a jdeme pozorovat velryby. Máme to za 1,5 hodiny, je to na 2 hodiny, kolik to stálo? Nějakých dohromady? 1000 na jednoho. Cca 1000 na hlavu, takže to bylo jakoby ta nejlevnější varianta, tady jsou různé společnosti. A byla to ta nejlevnější asi varianta, ne? Nakonec. No, něco jsou to podobné ceny. Podobné ceny, ale jako, no takže jedeme to, 2 hodiny, uvidíme, co uvidíme, Nimo už je necháváme v autě a Anet ještě tady teďka dělá ze zbytků nějaký oběd, najíme se a pak tady s tímhle ďáblem, který je nějaký nervózní, se půjdeme chvilku projít, viď? Do města a pak tě tady necháme na 2 hodinky a my jdeme na velryby. Jo, může být, Nimo? Už necháváme doma, ty budeš spinkat a my jdeme na velryby. Let's go! I was going on, still minding my own business. Never knew the life had just begun. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. I wanna see your
face again. Oh, let me see your face again. I'm far from being satisfied yet. I have to see your face again. Oh, let me see your face again and take me to the place we first. Jsme zpátky a viděli jsme spoustu delfínů. Nádherný to bylo, jako fakt krásný. Dobrý, v pohodě. Člověk je viděl úplně... Jo, to se jde dál. Nevím, co dělá. Dobrý, jdeme. Nějaký mimocápek. Ale bylo to fakt hezký. Spoustu delfínů, nějaký ty igly, jak se mu říká, orel. Orly, mořští orly. A delfíni. Viděli jsme ho, jak loví, protože pán tam hodil rybu. Yes. Mrtvou teda. A byli tam dva. A jeden dvakrát naletěl, ale právě, že se bál, protože on říkal ten pán, že když se namočí křídlo, jenom trošku, tak to pro ně může být jako fakt dobrý a můžou prostě tam umřít. Protože už se z té vody prostě nevyhnou. Všude vedle lodi prostě plavali delfíni, co jste viděli hlavně. Pod lodí. Jako nikdy jsme takhle blízko delfíny neviděli, jako fakt nádherný. Velrybu jsme neviděli. Prostě fakt jenom z dálky jsem viděla vedle delfíny v tom Dánsku jsem neviděla asi jako nejvíc, tam byl jeden vlastně. Ale teď byly úplně prostě, nevím, 1,5 metru pode mnou. Krásný. A úplně krásně bylo vidět prostě všechny ty šrámy, které má na sebe, úplně každý detail bylo vidět. Velrybu jsme neviděli, ale na to člověk musí mít asi fakt jako velký štěstí, aby se mu to povedlo. Ale i tak to stálo za to. My jdeme zpátky do Frankie a už opouštíme Isle of Skye a jedeme zpátky do Highlands. Ještě musíme vyvenčit Nimouše, který tam na nás čeká snad. Já to brečí. Mosa. Že se něco děje. Nazdar, Čupko. Nazdar, Čubino. Ty máš mačknutý ouško, ty jsi na něm ležel. Jdem se projít, jo? Ty jsi spinkal, viď, zapařenej. Máma se počkej, čeky, Nimi. No a vítejte zpátky na pevnině. Opustili jsme Isle of Skye a dneska jsme přespali na takovém tady spotíku směr k Loch Ness. A vzhledem k tomu, že prší, tak vám nic neukážu venku, ale jedeme se podívat na Loch Ness a potom další zastávka už je Ben Nevis, to možná bude už v dalším videu. Ale jsme zpátky. Isle of Skye jsme projeli, byl krásnej. Zhodněte nám Isle of Skye. 3 větama. To byla jedna. Bylo tam hodně lidí, ale viděli jsme hodně věcí. To se nedá takhle říct. No, bylo to hodně prostě crowded. bylo to krásný. Nemůžu říct, že to bylo úplně jiný než zbytek Skotska. Asi trošku některé ty tvary těch hor byly takový víc jako ještě divočejší. Ale zase jako nemyslím si, že by člověk úplně o něco extrémně přišel, kdyby nejel na Isle of Skye, protože prostě tady je to fakt krásný všude. Ale třeba ceny jako byly pro nás jako fakt hodně překvapivý, no, jakože to je oproti anglickým cenám nebo skotským cenám, to je jedno, prostě fakt vysoký, no. Zbytečně vlastně za mě teda, no, takže. Děkujeme. No, takže jo, Isle of Skye užitej, ale připravte se na to, že tam bude hodně lidí kor v hlavní sezóně. No a nedřídí a jedeme na Loch Ness. Jdeme se podívat na Nessinku. Jo, tady už řídím. Na Isle of Skye jsem nechtěla, protože to bylo fakt vonervé. Tady už je to klasická dvouproudovka, což je super. Jedeme. Dorazili jsme do Fort Augustus, což je takový malinký městečko, který se nachází na té úplně jižní části Loch Nessu. Podíváme se tady na Loch Ness, potom pokračujeme už směr Ben Nevis a vlastně na severní části Loch Nessu, kousek nad Loch Nessem, je Inverness. Tam jsme vlastně začali celou NC500 a teďka jsme na té jižní části. Na chvilku přestalo pršet, což je fajn a jdem se ho tady prohlídnout. Tady v tomhle městě je taková zajímavost, že vlastně tady je kanál, který ústí tamhle vzadu do Loch Nessu a je tady soustava několika zdymadel, který postupně dostávají loď odtamtud dolů a zase zpátky nahoru a těch zdymadel je podle mě nějakých 5-6. Cool, right? No sakr.
To je tak na půl dne, ne? Je to asi na dlouho, no. Jdeme se podívat na Loch Ness. Jo, já nesím. Odjeli jsme ještě kousek dál a na 2 dny se zašijeme tady uprostřed ničeho, protože po dlouhé době vlastně na celém Sky se nedalo nikde parkovat mimo vyhrazené parkoviště a tady je to parádní, že tady nikdo není, teďka nám tady dorazili nějaký sousedi a zároveň je to dokonce oficiální parkoviště, takže vlastně ani nic neporušujeme, je to takový tady velký a prostě je to tady odlehlý a 2 dny tady zůstaneme, protože teďka jsme se pořád přesouvali a na tom Sky to prostě nešlo jinak. A teďka, jak už jsme vlastně zpátky na pevnině, tak i ty silnice jsou tady větší, takže jsme teďka za 2 dny jsme ujeli nějakých 120 km, něco takového, takže teďka se rychlejš přesouváme směr Glasgow, nikam nespěcháme, ale já potom v půlce září odlítám do Turecka, takže to musíme, a odlítám z Londýna, takže se musíme nějak stihnout přemístit někde aspoň na vlak, abych mohl dojet do Londýna. Bohužel má teďka 2 dny pršet, tak se tady půjdeme ještě s Nymoušem projít, protože to je celá nedočkavá. Podíváme se tady na okolí, jak to tady vypadá. A to by asi všechno pro tohle video. Pojď, jdeme. A ne tady dělat tajnosti, tak nemůžu. Už je tady dobrý. Tak jo, let's go, ven. Jsme zpátky z procházky. Ještě jsme tady Černocha přivázali sem, který pořád tady žere hovna. Klasika. A už to asi nemá cenu řešit. No a tady bude dnešní video končit. Opustili jsme Isle of Skye a jsme zpátky na pevnině a jedeme směr Glasgow. Čeká nás Harry Potter viadukt, Ben Nevis, nejvyšší hora Skotska a spoustu dalších věcí. A pak už pomalu zpátky do Anglie. Pak už úplně zpátky do Anglie. Glasgow bude poslední rozlučka se Skotskem. Jo? No, pak No. už, protože Lake District už je v Anglii. To vím, no. No a tam už mezi tím asi nic moc nedáme. Asi ne. OK, tak jo, vidíme se u dalšího videa. To bude nejspíš ze šplhačky na Bena Nevise, která je mimochodem 7 až 9 hodin dlouhá, takže to asi nedáme. Jakoby Pokusíme se. uvidíme. Držte nám palce. Čus. V příštím videu vám ukážeme, jak vypadá náš den v dodávce ve Skotsku. Čeká nás nějaké zařizování, nakupování, dobírání vody, ale taky se pojedeme podívat na slavný železniční most, který se objevil v Harry Potterovi. Tak pokud nechceš, aby ti příští video uteklo, tak nám přihlaš odběr a vidíme se zase příští úterý. Zatím čau.